Pojďte s námi za hranice známého. A dnes to bude přednáška na téma Indonésie, nová mocnost Asie a Pacifiku. A dovolte mi, abych vám představila pana doktora Tomáše Petru z Orientálního ústavu Akademie věd České republiky a tímto mu předávám slovo. Dotazy budete moci pokládat po přednášce. Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Vyzkouším, ještě jsem nevyzkoušel mikrofon. Já vás tady zdravím a vítám vás tady jménem Akademie věd, i když toto není úplně moje domovská budova, Orientální ústav přece jenom patří pod Akademii věd, takže je to vlastně taková naše zastřešující organizace, takže jsem tady asi trošku doma víc než vy. Jsem moc rád, že jste vážili cestu a netrávíte podvečer jenom u seriálu a podobně, že se chcete něco dozvědět a využít třeba i něco, vlastně co je de facto hrazeno z vašich daní. Takže vítejte na přednášce, kterou jsem nazval Indonésie, nová mocnost Asie a Pacifiku. A to s otazníkem, protože já se chci zamýšlet nad tím, zdali Indonésie vlastně tou mocností je nebo má potenciál vůbec být. Takže co vlastně si člověk může představit, když se řekne Indonésie? Tak já tady mám několik takových obrazových diapozitivů bez velkých komentářů. Takže vy sami můžete evokovat, nebo vám to samotný může evokovat, co všechno lze vidět v Indonésii. Tady vidíme vlastně tu rajskou přírodu, tu ohroženou přírodu, orangutan bornejský a nádherné pláže, ale pokud necestujete přímo na Bali nějakým dálkovým leteckým spojem, tak musíte přes Jakartu a tam uvidíte také nevídané. Ano, tam uvidíte zácpy, ve kterých lidé cestují déle než 2 hodiny jednu cestu a to samé musí absolvovat vlastně v odpoledních hodinách, protože prostě to je město, které je nejen největším městem Indonésie, ale po Tokiu je to vlastně druhá největší aglomerace na světě s 28 miliony, pokud vezmeme v potaz i přilehlá satelitní města jako Bogor, Tangerang nebo Bekasi, proto se té megalopoli také říká Jabotabek. Indonésie je podobně jako spousta dalších asijských zemí a zemí takzvaného bývalého třetího světa producentem kvalitní a přitom dostatečně levné průmyslové produkce, ale je to země, která se potýká s obrovskou chudobou, je to země obrovských kontrastů. A to ale i v dobrém, protože je to pořád země, která má spoustu nabídnout, co nabídnout cestovatelům, antropologům, filmařům, dobrodruhům, především v oblasti tedy přírodních krás, ale hlavně tradiční přírody, tradiční kultury. Je to ale země, která také vlastně se potýká s rostoucím radikalismem, islámským fundamentalismem. A tady máme jeden pěkný obrázek ze sumaterské provincie Aceh, která jako jediná uplatňuje v Indonésii právo šaria. Takže vlastně, co můžeme říct si v kostce, když chceme stručně nastínit někomu, kdo vůbec neví o Indonésii nic. Já vím, že vy víte určitě mnohem víc, než právě průměrný Čech. Je to opravdu celá škála věcí od turistického ráje, kam jezdí surfaři, ale také dobrodruzi, jezdí tam lidé, kteří milují tradiční kultury. Je to ale taky problematická země. Země, která se často dostává do médií právě v souvislosti s teroristickými útoky, jako to bylo třeba před 10-12 lety na Bali 2002, 2005, v souvislosti s tsunami, v souvislosti s cyklony, sesuvy půdy a dalšími projevy vlastně klimatu především a vlastně také vulkanické činnosti. Je to bohužel také typicky asijská země, kde dosud silně vládne korupce a také místní oligarchové. To, že Indonésie se zařadila po bok zemí, jako je Čína, jako je Vietnam, jako jsou další levné výrobny průmyslového zboží, které pak vyváženo na západ, tak to už jsme také zmínili.
Indonésie je země, která byla dlouho proslavená jako země usměvavého, jako země moderátního islámu, ale tato situace se v posledních 15 letech také dramaticky mění a mění se z různých důvodů a snad se k tomu také dostanu. Je to země, která se před 16 lety málem rozpadla. Málem se otrhl Ačech, otrhl se východní Timor. Byly zde obrovské problémy na Kalimantanu, na Molukách, kde proti sobě stály křesťané a muslimové. Chtěla se odtrhnout západní Papua. Indonésie toto ustála a je to opravdu neuvěřitelné, že vlastně země, která právě před těmi 16 lety plnila titulní stránky novin a serverů, jako je CNN a BBC, tak vlastně dodnes funguje, dodnes drží pohromadě a vlastně posledních 10 let je naopak vlastně zemí, která je vlastně vnímána jak z toho pozitivního hlediska, jako jakási nová Čína. Profesor Rubini, ekonomický expert, napsal provokativní článek před 5 lety, který nazval Goodbye China, Hello Indonesia. Takže tohle samozřejmě před sinofily nemůžete vůbec říct, ale ono na tom něco je, protože svým způsobem čínská ekonomika je přehřátá. Ale na druhou stranu pořád je to Indonésie, která vzhlíží k Číně a objednává si kvalitní vlastně čínské technologie nebo vlastně vábí čínské investory. Například v poslední době podepsala smlouvu na výstavbu vysokorychlostní železnice z Jakarty do Bandungu. Zmiňoval jsem ty komunální konflikty. Ty nejhorší má Indonésie za sebou. Indonésie je obrovská, za chvíli si ukážeme. A tím, jak je obrovská, tak je to vlastně země mnoha kultur. Není to homogenní společnost, není to, k čemu bych ji přirovnal, ale žádná podobná země a není homogenní, takže myslím podobně velká země. Každopádně přes tuto multikulturalitu tady lidé donedávna žili v harmonii a v nějakém konsenzu. Tady to cate. Já bych to odlehčil, tak vám tady dám takový malý indonéský kvíz a ještě vám to teda usnadním, že jsem doplnil odpovědi. Takže asi jste netušili, že v Indonésii zakázáno nemít náboženství. V občanském průkaze v Indonésii, kterému říkají KTP, je kolonka agama, neboli náboženství, a tam tato položka musí být vyplněna. Byť se v posledních 2 letech o tom diskutuje, zdali to musí nebo nemusí být, zdali to odstranit, tak vlastně pokud rodiče neurčí jinak, tak v muslimsky dominantních oblastech, což je většina z nich, úřady, pokud tedy není stanoveno jinak, automaticky píší islám. Ovšem ten islám někdy může být islám KTP, což znamená islám podle občanky. Čili asi jako někteří z nás jsou křesťané a jdou na půlnoční a jinak tomu moc nedají, ale zase spousta lidí je poměrně zbožných a další část lidí to prožívá ještě více a další jsou třeba radikálové. Takže skutečně islám v Indonésii není homogenní, jako ta země není homogenní, že zde totiž 300 etnických skupin, které hovoří více než 700 jazyky. A aby toto překonali, tento komunikační Babylon, tak vlastně mají jednu obrovskou výhodu a tou je jejich národní a oficiální jazyk a tím je indonéština. Indonéština se vyvinula z malajštiny, kterou jsem mluvil na Sumatře a na Malajském poloostrově, tedy v dnešní západní Malajzii. A za těch 90 let, co malajština byla v Indonésii pojmenována indonéština, se od té malajzijské vlastně nějakým způsobem odlišila. Je to už dneska, řekněme, samostatná forma, ale pokud sečteme všechny mluvčí malajštiny v Malajzii, v Bruneji, v Singapuru a v Indonésii, tak vlastně dostáváme 9. nejpoužívanější jazyk světa, který řadíme někam mezi ruštinu a portugalštinu. Je to opravdu velký jazyk. Není to jazyk úplně ten nejvyšší, řekněme, úrovně, jako španělština, čínština, angličtina, ale v podstatě to je to světový jazyk druhého řádu. Je to vlastně významný regionální jazyk, podobně jako svahilština ve východní Africe, jako hindi, urdu na indickém subkontinentě a právě malajština, indonéština od jižního Thajska až po východní Timor. Ta indonéština je strašně důležitá, protože, jak vidíte, na následující etnické mapě Indonésie, ta etnická rozrůzněnost, ta lingvistická rozrůzněnost, která s tím souvisí, je obrovská. A Indonézané přijali Bahasa Indonesia, tedy jazyk Indonésie, za svý. Je to pro mnohé druhý jazyk,
jako mateřštinu to má asi 30 nebo 40 milionů lidí, především v oblasti, kde je to zelené, kde jsou Malajci, malajština téměř tedy totéž jako indoneština, byť distinkce určitá tam je, jak jsem zmínil, a případně je to mateřština lidí ve velkých městech, jako je Jakarta, Medan nebo Surabaya. Ale všude jinde Indonézané mluví doma svým mateřským regionálním jazykem, ať už je to obrovská javánština, kterou mluví 95 milionů lidí, ano, více než německy, přátelé, akorát teda je pravda, že tu němčinu tady pořád potřebujeme více. Ale vlastně na veřejnosti nebo na úřadech nebo při komunikaci s jinými Indonézany ten dotyčný javánec mluví indonésky. Na velikosti skutečně záleží. A když se podíváme na Indonésii, je to opravdu nezanedbatelná země i co se týče rozlohy. Tady na té levé mapě vidíme, když vlastně poměr nebo porovnání rozlohy Evropy a indonéského souostroví. Čili Indonésie na délku, která zaujímá osminu rovníku, 5150 kilometrů, tak vlastně má větší šířku než samotná Evropa. To samé, když porovnáme kontinentální Spojené státy americké, které mají tři časová pásma, tak vlastně v tomto se shodují s obrovskou Indonésií. Když ostatně letíte z Jakarty na Papu, tak letíte 7 hodin, což je o hodinu déle než z Prahy do Dubaje. Takže tady máme další srovnání Indonésie s nejmenším kontinentem. Indonésie se mě superlativu a já jich na vás teď pár vychrlím, pokud dovolíte. Už tady možná padlo, že je to největší souostroví světa, které tvoří více než 17 000 ostrovů. Jinak některé z nich vlastně ani nemají jméno. Více než polovina. Nedávno byla založena komise, která toto má napravit, protože vlastně i to, ta identifikace ostrovů pak může předcházet konfliktům s regionálními sousedy, jako je třeba Malajzie a podobně. A z těch 17 nebo dneska už možná 18 000 ostrovů je pouze 1000 obydleno. Spousta z nich jsou prostě jenom útesy, skály, ale víte, jak víte vlastně ze situace v Jihočínském moři, i o ty útesy se někdy hraje a jsou velmi důležité, protože si na nich můžete postavit heliport, dát tam vlajku a za chvíli tam budou kasárna. A vlastně těch 200 mil, vlastně námořních mil té výlučné ekonomické zóny je prostě vaše. V případě Indonésie to neplatí, protože ty její vnitroostrovní vody jsou jenom její. Indonésie má velmi specifický status, mezinárodní je to vlastně archipelagický stát, což si vymohli v OSN v roce 1958 během ministra zahraničí jménem Juanda. Indonésie je šestý nejrozlehlejší stát Asie s téměř dvěma miliony kilometrů čtverečních souše, ale mezi tím má ještě 8 milionů kilometrů čtverečních teritoriálních vod, čili téměř 10 milionů kilometrů čtverečních. Je to skutečně neskutečně rozsáhlá země. Země, která je megadiverzitní. Je jedna z 16 megadiverzitních zemí, co se týče přírodní rozmanitosti, jako je Brazílie, jako je Papua Nová Gvina, jako je třeba Malajzie. A právě po zmíněném Brazílii má Indonésie druhou největší celkovou biodiverzitu a vlastně největší vodní biodiverzitu, což platí především pro Celebeské moře, kde najdeme největší množství ryb a korálů v jednom moři. Asi tady padlo, že je to čtvrtá nejlidnatější země světa po Číně, Indii a Spojených státech. Je větší, co se týče populace, než Brazílie a než Japonsko, než Bangladéš, Pákistán a celá řada jiných lidnatých zemí. A má také nejlidnatější ostrov světa. Ten má rozlohu prakticky jako bývalé Československo s tím, že tam žije 9x více lidí. Takže je to opravdu cítit. Skutečně vesnice mezi Jakartou a Surabayou, což jsou dvě největší města ostrova, prakticky nekončí. Jeho ta to osídlení, když jedete v noci autobusem, tak vlastně vidíte, že ty domečky vlastně neustále svítí. Není tam téměř žádná proluka. Indonésie je zemí dominantně muslimskou a protože právě tak lidnatá, je to vlastně země s největší muslimskou populací světa. Že je zde více muslimů než v arabském světě. To je velmi důležité. Ostatně většina světových muslimů žije na východ od Iránu, vlastně mimo ten Blízký východ. V Jižní Asii, kde jich je přes 500 miliardy, a v jihovýchodní Asii, což je druhý největší muslimský region světa. Arabové jsou jako muslimové v naprosté menšině. Vlastně každý šestý muslim světa je Indonézan.
Když mluvíme o té enormní populaci, tak já jsem měl to štěstí, že jsem našel na webu tady tu úžasnou mapu, která vlastně porovnává populace některých docela významných zemí, jako je třeba Španělsko, Kanada, Argentina, s populací Indonésie a jejich některých regionů. Já jsem spočítal, že je to 14 zemí, zemí tak velkých, jako právě třeba Kanada nebo asi 40-milionové Španělsko. A bohužel teda pro tu západní javu těch 40 milionů lidí, že tady na tom kousku země, která je velká asi jako Slovensko například. Takže to je jeden ze zásadních faktorů, který ovlivňuje vývoj Indonésie. Tito lidé, tyto miliony lidí, žijí vlastně přímo na úpatí sopek. Protože Indonésie má další superlativ, má nejvyšší počet sopek na světě, přičemž má druhý nejvyšší počet historicky zaznamenaných erupcí po Japonsku, to jich má asi 1400. A některé erupce byly tak zásadní, že byly slyšet o 15 000 kilometrů daleko, a když vybuchla 1883 Krakatau mezi Jávou a Sumatrou, nevím, jestli tady je nějaký laser, asi ne, tak zkusím ukázat tady. Tady je kurzor, tady vlastně to je Krakatau, nebo také Krakatoa. To je sopka, která způsobila obrovské tsunami, zabila 36 000 lidí a vyvrhla do povětří tolik množství lávy a kamene a prachu, že vlastně na 2 roky to zemi schladilo v průměru asi o 2 stupně a způsobilo to takové zvláštní zabarvení západu slunce, což pak bylo velmi výhodné nebo zajímavé pro tehdejší romantické malíře. Nicméně to, že Indonésie je součástí toho ohnivého prstence, toho Ring of Fire, který pak pokračuje nahoru přes Filipíny, Japonsko, také častá vulkanická činnost. A pak vlastně na té východní straně v Severní Americe, Mexiko, Ekvádor, podobně. Tak vlastně to je prokletí i požehnání. Prokletí je to samozřejmě v těch jevech, které už jsme zmiňovali, jako tsunami, zemětřesení, sopečné erupce, nutnost časté evakuace a podobně, ale současně to přináší obrovskou úrodnost té půdy v podobě toho sopečného prachu. Proto třeba na Jávě mohou mít 3 úrody rýže do roka. Je to taky nesmírně zajímavé pro turisty na tyto sopky vylézat. Některá nej už jsme zmínili, to první, zmínili jsme, že je to nejlidnatější země jihovýchodní Asie, současně nejrozlehlejší, a tím, že je to velká muslimská země a současně mladá demokracie, můžeme konstatovat, že je to vlastně největší muslimská demokracie světa a vůbec jedna z mála muslimských demokracií. Když se podíváme na svět od Maroka až po Indonésii, tak jich skutečně mnoho nenajdeme, což souvisí s tím, že spíše ty regiony jsou, řekněme, nestabilní než přímo s tím náboženstvím. Každopádně je také dobré konstatovat, že je to třetí světová demokracie po Indii a Spojených státech. Mohli bychom říci, vzhledem tomu, že jihovýchodní Asie také zrovna neoplývá demokratickými režimy, třeba brunejský sultanát je absolutní monarchie, ve Vietnamu a v Laosu vládnou komunisté, v Thajsku opět vládne vojenská junta, Barma se pomaličku a opatrně demokratizuje, tak vlastně Indonésie je nejdemokratičtější stát v regionu, ovšem kritici by spíš řekli, že je to nejméně autoritářský stát. Každopádně je to mladá a křehká a svým způsobem nedokonalá demokracie. Ještě k tomu se dostaneme. Takže teď už necháme ty superlativy. Už vás nechci ohromovat a budeme trošku věcnější. Indonésie je mladý stát. Mladý postkoloniální stát. Ovšem neznamená to, že je to postkoloniální stát jenom proto, že je to bývalá kolonie. Ne každá bývalá kolonie je postkoloniální stát. Třeba Vietnam není postkoloniální stát, protože vlastně má svoji tisíciletou historii státnosti. Ale Indonésie by jako stát bez vlivu a přítomnosti nizozemských kolonizátorů nevznikla, respektive určitě nevznikla v té podobě, jakou má dnes, protože de facto kopíruje bývalé hranice nizozemské východní Indie. Takže Indonésie vyhlásila nezávislost v roce 45 a teprve o 4 roky ji Nizozemci uznali. Je to prezidentská republika, ovšem ne úplně v tom klasickém americkém stylu. Má tady velmi silnou roli parlament a místní, regionální a provinční parlamenty. A s tím vlastně, jak se ta země po pádu Suharta před 18 lety decentralizovala, tak množství těch kompetencí bylo předáno právě do těch regionů a tudíž ty místní parlamenty mají obrovskou váhu, obrovské slovo. Indonésie, podobně jako
bývalé Československo vlastně bylo vystaveno 40 letům autoritářských režimů, v tomto případě dvou, jednoho levicového, 8 let trvající řízené demokracie prezidenta Sukarna, a pak 32 let pravicového, velmi represivního polovojenského režimu generála Suharta. A především dědictví nebo odkaz, neblahý odkaz tohoto druhého zmiňovaného režimu je v Indonésii pořád citelný, a to například v soudnictví, kde je pořád spousta suhartovských přívrženců. Nicméně tato země již tedy 18 let prochází demokratickou transformací, a stejně jako u nás to není úplně procházka růžovým sadem, takže vlastně není spousta věcí vyřešená, nicméně hovoříme tady o funkční demokracii, o regulérních volebních procesech, každých 5 let probíhají volby, poslední 3 volby proběhly i přímé prezidentské volby, a vlastně tento vývoj, tento diskurs přiškl Indonésii kredit demokratického reformátora, takže jakožto země bývalého třetího světa, země Asie, Afriky, může udílet určité rady v jiných zemích regionu, které se demokratizují, jako například již zmíněná Barma, nebo také Myanma, chcete-li. A tento vývoj také vlastně dodal Indonésii určité sebevědomí, určitý kredit, určitou důvěryhodnost a sebevědomí na mezinárodních fórech. Ale jak už jsem zmínil, je to demokracie velmi křehká, s mnoha problémy, kde sice máme svobodu slova, ale také svobodu slova, která je omezená v některých specifických ohledech, nebo tady funguje autocenzura těch redaktorů a dalších novinářů. Velmi problematická je vymahatelnost práva, ochrana menšin a chudobu a korupci ještě zmíníme. Podívejme se nyní na Indonésii z hlediska mezinárodní scény. Indonésie je nepsaná regionální mocnost a lídr ASEANu, tedy Sdružení národů jihovýchodní Asie, o kterém se někdy říká, že je to jakási asijská Evropská unie, ale ona to není pravda, protože Evropská unie má nadnárodní struktury, má svoji radu, komisi a parlament, a nic takového ASEAN nemá, jenom se k tomu nepatrně a velice, řekl bych, až neochotně přibližuje. Každopádně ASEAN je důležitý z hlediska regionální integrace a z hlediska udržení nějakého regionálního řádu, a Indonésie propaguje spolupráci v rámci něj. Asi bych měl zmínit, že je to tedy největší země vlastně mezi Indií a Brazílií, když se podíváme tím západovýchodním směrem. A navzdory tomuto všemu je to vlastně nedoceněná země, země přehlížená, a známá indonéská profesorka, která byla i poradkyní bývalého prezidenta Yudhoyono, prohlásila, že Indonésie je největší přehlíženou nebo největší nejpřehlíženější zemí světa. A pokud to tak je, tak se pojďme zamyslet, proč tomu tak je a zdali tomu tak má být i do budoucna. A já už jsem zmínil, že Indonésie je mladá země a je to země, která vlastně se zrodila z revoluce, z japonské okupace, kdy vlastně v podstatě byli vyhnáni Nizozemci a potom návratu. A potom návratu, respektive po japonské okupaci, Indonézané vyhlásili nezávislost a pak si museli vybojovat tu nezávislost ještě 4 roky s navracejícími se Nizozemci, kteří vlastně svoji vlastní, řekněme, ekonomickou krizi po válce si chtěli zahojit na tom, že znovu ovládnou Jávu. Já to považuji za něco absolutně nemorálního vlastně v tom roce 45, co Holanďané předvedli, a světové společenství jim to nakonec vlastně dalo najevo velice razantně, takže Holanďané se skutečně museli stáhnout. Ale i když se stáhli, tak Indonésie to měla velmi těžké, byl to ekonomický pár a byla to země prostě v naprostém rozkladu po té japonské okupaci a po těch 4 letech té vlastně koloniální války. A teprve až s novým prezidentem Suhartem, který sice přišel k moci za velmi neblahých, za velmi ošklivých, tragických vlastně okolností v roce 65, kdy byly zabity 100 000 komunistů a etnických Číňanů, a vlastně spousta intelektuálů byla zabita a skončila ve vězení a podobně. Tak ale tento režim, ten nový, spíše pravicový režim, přinesl jednu pozitivní věc Indonésii. A to bylo vlastně, že z té chudé agrární země, která vyvážila vlastně
nerafinované výrobky, ty výrobky surové, na kterých je minimální přidaná hodnota, v zemi modernizující se a industrializující se, kde roste střední třída, která je soběstačná, co se týče pěstování rýže, a která je schopná vyrobit už dneska, slovy jednoho ze Suhartových ministrů, everything from chip to ship. Takže to se Suhartovi povedlo, to se povedlo jeho ministrům, kteří mnozí byli technokraté, čili apolitičtí odborníci z doktoráty z Berkeley, říkalo se jim Berkeley Mafia, a oni sice byli trošku na kordy s těmi nacionalisty a generály, ale vlastně vedli tu zemi aspoň v tomto ohledu rozumně. Takže Indonésie se za 30 let změnila. Tam, kde byly v 70. letech prašné silnice a lidé jezdili na kolech a ještě používali buvoly, tak tam už byly v 90. letech asfaltové silnice a kliniky a pěkné zděné základní školy a děti v uniformách a v keckách a už nechodili bosy a podobně. Čili za to může Indonésie Suhartovi vděčit, ovšem nemůže mu vděčit za to, že de facto zlikvidoval občanskou společnost, že zlikvidoval intelektuální diskurs a intelektuální vlastně prostředí. Ti intelektuálové, kteří zbyli, to byli jeho sykofanti, takže skutečně si umíme představit asi kvalitu té kultury, a de facto zlikvidovala indonéskou levici. Indonésie dodnes nemá fungující levici. O komunistické straně vůbec nemluvíme, jo? Ta je už 50 let zakázaná a de facto úplně jakoby rozložena jakékoliv hnutí, ale nemá ani moderní stranu, řekněme, sociálně demokratického střihu. Maximálně, co se k tomu přibližuje, jsou některé populistické strany. Suharto musel každopádně odstoupit v roce 98, a to vlastně přesně z důvodů, kterého předtím drželi u moci. A to je to, že vlastně on přivedl k zemi k prosperitě. A najednou se v důsledku devalvace sousedního bátu, thajského bátu, vlastně ta ekonomická krize přenesla do Indonésie, kde došlo k obrovské inflaci, a vlastně ten sociální smír, který držel Suharta a jeho kliku u moci, tak vlastně byl přes noc tatam a nastaly obrovské bouře. Suharto odstupuje a nastupuje na jeho místo jeho dosavadní viceprezident B.J. Habibi, který vlastně provedl tu zemi velmi obtížným obdobím té prvotní tranzice. Byl u moci pouhých 18 měsíců. Často je nedoceněn podle mě, nebo řekněme i odsuzován, ale podle mě to zvládl poměrně dobře, a za některé ty konflikty nemohl, ty byly vyvolány spíše místními nebo lokálními elitami. Každopádně, ta země, jak už jsem zmínil, se na pomezí milénie málem rozpadla. Došlo tady k několika velmi brutálním a intenzivním konfliktům a vlastně nakonec nedošlo k balkanizaci jenom proto, že ty konflikty nebyly úplně spojité. Některé ty konflikty byly, řekněme, ekonomického charakteru, některé separatistické, některé náboženské. Co je ale úplně neuvěřitelné, že vlastně země, která měla 600% inflaci v roce 99, já jsem tam v té době byl, byl to velmi zajímavý pro exportéry, pro naše, jakoby, nebo pro místní, ale i naše obchodníky, že všechno tam bylo velice levné. Za dolar jste koupili 6x více. Takže nakonec to svým způsobem i pomohlo místnímu obchodu. A v roce 2004 se ekonomika Indonésie vrátila na tu předkrizovou úroveň. A od té doby vlastně stoupá. A stoupá velmi razantně, teď to trošku zbrzdilo, ale zhruba před 8 lety tady měli téměř 7% růst. Byl to asi 6. největší růst na světě. Takže dnes Indonésie sice pořád není žádným asijským tygrem, nemůže se rovnat samozřejmě s Jižní Koreou, nemůže se rovnat ani se Singapurem, dokonce ani se sousední Malajzií. Je to přece jenom mnohem větší země, je mnohem složitější Indonésii vládnout, protože jste viděli její vlastně fyzickou geografii, ale nicméně je to země, u které bychom to před 16 lety vůbec neřekli. Indonésie je 16. největší ekonomika světa v těch absolutních číslech a podle různých think tanků má potenciál být v první desítce během 15 let a možná i až na 7. místě. Ten současný vývoj, to je myslím velice zajímavé, není ale výsledkem průmyslové produkce a vývozu, jako třeba na Tchajvanu nebo v Koreji, kde vyvážejí prostě celou řadu průmyslových výrobků, všichni je známe, ale je to výsledek domácí spotřeby. Buy local,
Jo, kupujte indonéské zboží. Ona ta 250 milionů lidí něco spotřebuje. Každý má dneska v Indonésii na tu nudlovou polévku. Každý potřebuje tričko. Všechny děti musí chodit do školy v uniformě. Školní docházka je povinná, takže ať už jim to zaplatí škola nebo rodiče, tak 100 milionů dětí chodí v těch uniformách. To musí někdo vyrobit, samozřejmě. To generuje vlastně ten zisk. Indonésie ale jde velice rychle dopředu i jinak. Ona vlastně přeskakuje určité fáze. My jsme tady měli telefon možná někdy už v roce 1880 nebo 1890 a tak dále, první PC a tak dále, ale Indonézané přeskočili fázi PC. Oni nikdy nepoužívali třeba desktop nebo notebook, ale rovnou si koupili smartphone třeba před 2 lety. A na tom jedou Facebook, Twitter a celou řadu sítí, o kterých ani nevíme. Nebo já o nich nevím, vy je možná znáte. Vzpomenu si na nějaké. Ani ne. Ale co je zajímavé, že třeba Jakarta má více tweetů než Londýn, nebo Los Angeles během jednoho dne. Ano. Je to také země se 4. největším počtem uživatelů Facebooku. A Indonézané údajně tráví 9 hodin na sociálních médiích denně. Takže nechci vědět o té úrovni produkce nebo produktivity práce. Ale nějaká to musí být, protože vlastně ta Indonésie skutečně vyváží, vyrábí a spousta výrobků, které se vám dostanou do rukou, určitě pochází z Indonésie. Zase trošku mezinárodní politiky, už jsem zmínil, že je to regionální lídr, ale je to regionální lídr, který, proč vlastně si tuto zaslouží. Je to spousta důvodů, je to jeho velikost, je to jeho potenciál, je to jeho ekonomický růst, ale je to také ta nesmírně vlastně strategická poloha Indonésie mezi Indickým a Tichým oceánem, mezi Asijskou pevninou a Austrálií. Je to vlastně jakýsi ostrovní most mezi Asií a Austrálií. A já jsem kdysi psal nějaký článek a byl to spíš takový kompilát, protože to není úplně moje téma, ale ten závěr, ke kterému jsem došel, byl velmi zajímavý, že Indonésie je vlastně pro Austrálii mnohem důležitější než obráceně. Indonésie Austrálii vůbec nepotřebuje, ale respektive Austrálie nějak moc dění v Indonésii neovlivňuje ani v tom dobrém, ani v tom zlém, protože je to samozřejmě poměrně taky stabilní a mírumilovná země, ale jde o to, že když Australané někam cestují, tak vždycky přes indonéské vody nebo indonéský vzdušný prostor, stejně tak vlastně Novozélanděné a tak dále. Takže vlastně za chvíli si tady ukážeme mapu Indonésie na těch klíčových plavebních trasách mezi Blízkým východem a Indií na jedné straně a východní Asií na straně druhé. Tady proplouvá 80% ropy do Číny a Japonska. Pokud by se ucpala Malacká úžina, což je vlastně nejfrekventovanější plavební dálnice světa, tak se japonská a čínská ekonomika zastaví. A samozřejmě toto dává Indonésii a těm dalším dvěma zemím kolem Malajsie a Singapuru vlastně obrovskou prosperitu, obrovské zisky a obrovskou strategičnost, protože oni musí společně patrolovat bezpečnost v té úžině, případně v dalších úžinách. Také se jim někdy říká škrtící body, protože oni vlastně zaškrťují, oni zužují tu námořní dopravu. Tady máme jinou mapu a vidíme vlastně, že 4 z nejdůležitějších 6 indooceánských škrtících bodů se nacházejí právě v Indonésii. Jinak ta úžina Ombar Vetai je důležitá, protože je údajně dostatečně hluboká na to, aby tam mohly nerušeně a nepozorovaně proplout americké nukleární ponorky, protože jihovýchodní Asie je vlastně bezatomový prostor, tady se nesmí vůbec pracovat, uchovávat jakékoliv vlastně nukleární záležitosti. Indonésie jsme zmínili, že je regionální hegemon, který ale chce stoupat výš. No, zatím to rozhodně není světová velmoc, je to spíše to velmoc toho středního řádu, ale nová velmoc tohoto typu. Emerging middle power, nastupující střední mocnost. K těm patří například Brazílie nebo Jižní Afrika, Indie. Ostatně jsou to země, které jsou známé jako členové sdružení BRICS. Indonésie tam nepatří, i když by se to zasloužila, ale je tedy považována spíše za ty nové mocnosti, nové střední mocnosti druhého řádu, společně s Tureckem, Mexikem, Argentinou.
To emerging, ten koncept emerging middle power, nebo nastupující střední mocnost, je trochu v protikladu k určitým tradičním středním mocnostem, což nevím, jestli jste o tom slyšeli. To jsou země jako Kanada, jako Austrálie, jako třeba Švédsko, země, které jsou třeba malé, ale díky své, řekněme, kvalitní ekonomice a vlivné diplomacii mají výrazně větší vliv na globální scéně než třeba země jako Rumunsko, nebo co já vím. A třeba ta Austrálie zrovna skutečně je úplně typickým příkladem, je to vlastně takový deputy sheriff, takový vlastně zastupující četník Spojených států v té oblasti indooceánské. No a Indonésie je zajímavá tím, že vlastně kombinuje postavení té regionální mocnosti a té nastupující střední mocnosti. Turecký politolog Mehmet Ozkan přišel s konceptem pivotal middle power, což je něco jako klíčová střední mocnost. Ať už je to pravda nebo ne, ať už s tím souhlasíme nebo ne, já si myslím, že to není daleko od pravdy. Indonésie je vlastně také členem uskupení G20, což je uskupení 20 největších ekonomik světa. A vlastně je to země, která je velice, řekněme, aktivní v propagaci integrace v tom širším regionu Velké východní Asie nebo Tichomořské Asie. Je to lídr ASEANu, to je vlastně první z takzvaných soustředných kruhů, concentric circles, soustředných kruhů, ve kterých operuje indonéská zahraniční politika. Čili ta jihovýchodní Asie je prostě nejbližší, to je logické. Ten druhý soustředný kruh, to je širší Asie Pacifik. Ten třetí soustředný kruh, to je vlastně pak i ten přilehlý východní Pacifik ve smyslu Kanada, Spojené státy, Mexiko, Chile a země jako Indie a Austrálie, Nový Zéland. Vlastně, jak už jsem říkal, tato země ve chvíli, když se vymaní z těch domácích krizí, tak se snaží nějakým způsobem uspět na té světové scéně, už jenom proto, že vlastně její vliv dlouhá léta neodpovídal její velikosti. Tady si zmiňme některé docela zajímavé momenty, kdy Indonésie nějakým způsobem zazářila na té mezinárodní scéně, byť to byla země, která se topila v obrovských domácích problémech a sama byla ještě velice chudá. Například v roce 55, pět let po té, co se vybojovala nezávislost, Indonésie pod záštitou prezidenta Sukarna uspořádala takzvanou Bandungskou konferenci. To byla největší konference těch nově emancipujících se zemí třetího světa, kde se sešlo 350 delegátů z 29 zemí Asie a Afriky. Vlastně z celé Asie tady byli snad všichni, kromě Koreje, která byla ve válce, nebo těsně po válce, a nebylo tady Malajsko, protože ještě nebylo vlastně nezávislé. A tady vlastně se Sukarno zaskvěl jako lídr toho třetího světa, jako ten, kdo určuje směr. A Indonésie vlastně tady odstartovala i takovou novou kampaň nebo nový trend, kterému říkala nezúčastněnost. Protože Sukarno a další považovali neutralitu za pasivní, za něco, co je reakční, reakcionářské, špatné. Jo, vy třeba Švédsko, že jo? Nebo Švýcarsko. To byla hnusná neutralita, že jo? Protože, no, nebudeme to rozebírat. Ale nezúčastněnost je vlastně proaktivní, že oni se aktivně vymezovali vlastně v tom nebýt součástí z toho sovětského bloku nebo toho amerického bloku. A vlastně v tomto ohledu na svou stranu strhli Indii, Etiopii, Ghanu a také třeba Jugoslávii. Titova Jugoslávie byla vlastně jedním z proponentů, Tito byl velice odvážný, když vezmeme v potaz, že to byl vlastně socialistický vůdce. A právě v Titově Bělehradě tehdy Sukarno, Gandhi a zmíněný maršál Tito založili hnutí nezúčastněných zemí, které vlastně se pak stalo takovou platformou spolupráce v tom takzvaném třetím světě a Indonésie později předsedala tomuto hnutí v 90. letech. Takže to není vlastně skutečně zanedbatelný hráč. Po této konferenci také Sukarno absolvoval spanilou jízdu po mnoha západních zemích a mimo jiné navštívil tedy americký kongres, kde vlastně spatra citoval americké founding fathers a vlastně měl standing ovation, tleskali mu ve stoje. Ovšem o pár let později se mu smáli jako senilnímu playboyovi, jelikož on měl už asi devátou partnerku a pak vlastně už ta jeho politika byla protizápadní a byla dokonce i protisovětská a už se kamarádil jenom s Čínou. Takže
Takže vlastně u něj došlo k takové velmi zajímavé sinusoidě. Nicméně ještě předtím, než se Indonésie propadla do izolace, tak vlastně si získala právě podporu Spojených států, když chtěla získat západní Irian, který nebyl připojen v tom roce 49. A ten ještě drželi Holanďané a připravovali ho na nezávislost. Celá ta velká západní polovina ostrova Nová Guinea měla být nezávislým státem. Holanďané připravovali jeho ústavu, jeho státní správu, byla připravena vlajka, všechny ty symboly, hymna a podobně. A do toho Sukarno přišel s tím, že nebude šťastný, dokud nepřipojí právě Papu, neboli Irian, jak se říká indonésky. A činil taky z toho důvodu, že Indonésie už se propadala do krize a on hledal společného nepřítele, toho vnějšího, na kterého by bylo možné ukázat prstem. Takže si tehdy získal podporu amerického prezidenta Kennedyho. Takže to byl jeden z velkých vlastně diplomatických úspěchů, to, že na sebe strhnul Západ. V 67. pak Indonésie stála u zrodu ASEANu jako jeden z pěti států. Byl nejen zakládající člen, ale vlastně také mu dal jméno. Ten název ASEAN vlastně byl dílem tehdejšího indonéského ministra zahraničí Adama Malika. Indonézané jsou ostatně mistři ve vymýšlení akronymů. Akronym jsou vlastně slab zkratky. Takže třeba ne OPBH, ale třeba Telkom, jo, telekomunikace, tak to je akronym. Takže to je v Indonésii velmi oblíbené a vy vlastně, dokud neznáte tady ty akronymy, tak nemůžete číst noviny. To vám slovník nepomůže, protože to jsou tak čerstvé akronymy, že v těch slovnících ještě nejsou. V tom ASEANu Indonésie byla velmi důležitá v tom smyslu, že vlastně Indonésie sklidnila svý sousedy, protože předtím Indonésie útočila, nebo připojila Irian, útočila na Malajzii, těsně vlastně nově vzniklou. A najednou vlastně to byla Indonésie po Sukarnovi, kdy Indonésie se představila jako nový partner země, která vlastně má zájem na stabilním, bezpečném regionálním řádu, že v tom smyslu, že není expanzivní. A pojďme dále. Dlouhou dobu Indonésie přeci jenom byla zemí takzvaného třetího světa, byla to příjemce humanitární pomoci, ale dnes už je to taky dárcovská země. Například na východním Timoru jeho vlastně bývalé, nebo její bývalé kolonii, nebo 27. provincii. Také pomáhá v Barmě, nejen ekonomicky, ale také humanitárně po tom cyklonu Nargis, kdy vlastně vojenská junta nevpustila do země ty západní humanitárky, ale vpustila tam jenom své sousedy z ASEANu, protože vůči ním měla důvěru, jelikož ty nebudou v uvozovkách otravovat s nějakými lidskými právy a podobnými věcmi, protože ono to tak někdy třeba také může trošku působit. Že to něco za něco. Indonésie již od 50. let vysílá mírotvorné kontingenty do zemí jako Libanon, Palestina, Kongo, Darfur. V nedávných letech bylo nasazeno přes 2000 vojáků, nyní to plánují zdvojnásobit a když jsem byl loni v Indonésii, tak jsem vlastně měl příležitost se dozvědět o velmi zajímavém humanitárním a mírotvorném centru pod záštitou OSN, které je v Sentulu na západní Jávě a je to vlastně největší centrum tohoto druhu v celé jihovýchodní Asii. A je to vlastně 7 institucí od školících center přes Univerzitu obrany a podobně. Indonésie má také historii diplomatické mediace konfliktu, například na jižních Filipínách, kde jsou islámští separatisté, kteří se chtějí odtrhnout od toho většinově katolického státu, tak tady působila Indonésie v 90. letech. Takový husarský kousek, o kterém se možná neví, byl přelom 80. a 90. let, kdy Indonésie pomohla mediovat konflikt v Kambodži, kdy proti sobě stály 4 frakce. To ani jako si neumíme představit. To byli royalisti, byli to lonolovci, byli to prohanojští komunisté a samozřejmě bývalí rudí Kmerové. A oni spolu nedokázali najít vlastně společnou řeč. A díky tehdejšímu indonéskému ministrovi jménem Ali Alatas, také jsem měl štěstí vlastně se s ním potkat v roce 2008, pár měsíců předtím, než zesnul, tak díky tomuto excelentnímu diplomatovi vlastně oni přivedli
Oni vlastně všechny pozvali do Jakarty, kde probíhaly v podstatě tajná jednání, říkalo se tomu Jakarta Informal Meetings, ta probíhala od roku 88 a celé to vyústilo v roce 91 pařížskou konferencí, které Indonésie spolu s Francií předsedala. Takže to byl vlastně takový obrovský úspěch indonéské diplomacie. Další menší úspěch bylo vlastně urovnání kambodžsko-thajského konfliktu kvůli chrámu Prach Vihír, což je vlastně kambodžský hraniční chrám, ale Thajci si na ní taky dělali nárok. A co se týče nedávné doby a předposledního prezidenta Susila Bambanga Yudhoyona, ten byl velmi aktivní na té mezinárodní scéně, má velmi dobrou angličtinu, je to velmi vzdělaný člověk, působil ještě předtím jako vojenský pozorovatel v Bosně v 90. letech, takže měl určité zkušenosti i renomé. Ale některé jeho kampaně se trošku minuly účinkem, jako například ta, která měla vést k ochraně utlačovaných muslimů po celém světě, například na Šrí Lance, kde je to malá menšina, že, a především v Barmě, kde jsou vystaveni vlastně velkému teroru ze strany jinak míromilovných buddhistů, ale tady to bohužel úplně neplatí. A ten případ etnika Rohingya, toho muslimského etnika, žijícího v Barmě, by byl určitě velmi relevantní, kdyby ale Indonésie v tomto ohledu měla nějaký kredit. Ale Indonésie v tomto prostě si musí nejdříve zamést před vlastním prahem. Jo, protože nemůžete vlastně kázat víno a, nebo obráceně, když vlastně křesťané nebo šíité nebo ahmadí se musí stěhovat ze svých domovů, protože nějací radikálové jim vypalují domovy, kostely a podobně, což se v Indonésii posledních 15 let prostě také děje. Tak to byly spíše ty negativní možná teďko na konci a teď zase některé pozitivní faktory, proč Indonésie prosperuje a proč vlastně bychom ji měli sledovat. Zmínili jsme to, že je to velký nastupující trh, že je to země, která již není v oblasti toho nejnižšího příjmu, ale spíše nižšího středního příjmu, kdy per capita příjem je tady asi 5 000 dolarů na hlavu ročně. Filipíny nebo srovnatelný Vietnam jsou na tom o něco hůř, ty jsou někde mezi 3 000 a 4 000 dolary. Zmiňovali jsme tady růst přes 6% dlouhodobý. Docela zajímavé je, že Indonésie nebyla ani zasažena globální ekonomickou krizí, která otřásla Spojenými státy a některými hodně globalizovanými ekonomikami, jako třeba Singapur v letech 2008 a 2009, a to z toho důvodu, že Indonésie není tolik zapojena do těch globálních ekonomických struktur a vlastně, jak už jsem říkal, tu spotřebu táhne, nebo ten růst táhne domácí spotřeba. Pro Indonésii také velmi pozitivní to, že její ekonomika je poměrně diverzifikovaná, poměrně rozmanitá. Není to Detroit střední Evropy jako Česko, ale ona montuje sice auta v japonské licenci, z vlastní auta nevyrábí, národní vlastně automobil Timor, což je dost jako absurdní, že jo, kolonizovaný Timor. Tak to ten se neujal. Nicméně Indonézani skutečně umějí vyrobit všechno a vyrábějí vlastně už vlastní značky, chemický, petrochemický, stavebnický, nábytkářský, textilní, potravinářský průmysl, energetika, a samozřejmě bohaté přírodní zdroje, ropa, zemní plyn, skapalněný zemní plyn, uhlí, největší uhelný důl na světě je na Kalimantanu, zlato a měď, vlastně největší zlatý důl a měděný důl jsou na západní Papui. Také velmi kontroverzní palmový olej, jehož je Indonésie jedním z dvou největších producentů se sousední Malajzí, případně kaučuk. Díky tomuto všemu Indonésie je vlastně těmi ekonomy řazena mezi nejrůznější neformální uskupení, jako je třeba 3G, což GGG, generátoři globálního růstu, nebo také Next 11, tedy dalších nebo příštích 11 zemí, ty tady máme tou fialovou barvou, rostoucí ekonomiky, které vlastně, ono je to trošku takové diskutabilní, protože často jsou to chudé země, jako třeba Nigérie a u nich prostě hold, pokud se jim daří, tak ten procentní růst bude výrazně vyšší než třeba u prosperujícího Švýcarska. Ale jsou to země, které mají obrovský potenciál a ekonomové ho tam rozpoznávají a právě proto Indonésii zařazují do celé řady uskupení, jako
máme tady pod těmi akronymy Timbi, Vista, Sivec, Kia. A ve všech těch je zařazená Indonésie. Skoro ve všech je Turecko, třeba ten první z nich, to je Turkey, Indonesia, Mexiko, Brazil, India, jo, a tak dále. Čili jsou to vlastně středně velké nastupující trhy, často střední mocnosti. Nebo Eagle, Emerging and Growth Leading Economies. Zase Indonésie tady nechybí. Zmiňovali jsme některé faktory jako fungující demokracie, poměrně vysoký stupeň svobody slova. Docela důležitý a zajímavý, v tomto je teda Indonésie unikátní, aktivní občanský a neziskový sektor. To, co se podařilo Suhartovi prakticky zničit, tak to se za posledních 18 let obnovilo a rozvinulo v nepoznané podobě, o které si v sousední Malajzii nebo v Thajsku mohou nechat jenom zdát. Od roku 99 tady probíhají pravidelné volby, každých 5 let, a od roku 2004 pak i přímé prezidentské, parlamentní a regionální, čili v tomto ohledu hovoříme o konsolidované demokracii. Je to země, která od té doby stihla od těch změn politických v roce 98 provést některé velmi významné reformy, jednak co se týče decentralizace a přenosu velké části těch pravomocí z Jakarty do regionu. V tomto ohledu to byl vlastně největší decentralizační program na světě. On má mnoho dobrých stránek, ale má také některé negativní. Například, že ta vládní korupce se přenesla na tu regionální. Nebo má za následek obrovskou devastaci přírodních zdrojů, protože ti místní gubernátoři rozhodují o tom, komu se udělí jaká licence, například na těžbu dřeva, těžbu zlata a podobně. A protože jsme lidé a jsme vlastně takový, jaký jsme, tak ty licence jsou uděleny a ten habitat těch vlastně volně žijících zvířat se stále zmenšuje. A já už nechci dneska jít na Kalimantan, protože prostě nechci vidět tu deforestaci, tu zkázu. A protože vlastně tam se ten les netěží citlivým způsobem, jako třeba u nás, kde se vytěží kousek, nechá se dorůst a tak dále. Ne, tady je to opravdu, opravdu masivní. I když ještě se k tomu dostanu, za současného prezidenta doufáme, že se tento proces zbrzdí. Za prezidentky Megawati, která vládla 2001-2004, došlo k reformě armády a policie, čili ta země opravdu se změnila. Vlastně armáda měla i politickou funkci za Suharta. Ta jí byla odebrána v roce 2002, takže armáda se stáhla do kasáren a dnes je to velmi respektovaná instituce, vlastně taková určitá záruka stability. Jak už jsem říkal, pozitivní je, že většina těch separatistických a komunálních konfliktů, které vidíme těmi červenými hvězdičkami znázorněné, byla vyřešena. Teroristické hrozby, které tady byly velmi vysoké v letech 2002-2005, tak jsou výrazně nižší. Indonéské policii a především těm elitním jednotkám, jako je Densus 88, se podařilo efektivně zlikvidovat Jemaah Islamiyah, což byla v podstatě místní odnož Al-Káidy, respektive byla to autonomní organizace, ale napojená na Al-Káidu, a ta byla de facto rozvrácena. V tomto byla indonéská policie opravdu velmi nekompromisní, to bych vnímal jako velice pozitivní, ale došlo tady k jednomu takovému zvláštnímu jevu. Proč vlastně byli tak nekompromisní vůči těmto radikálům a extremistům? Protože to vlastně velice kazilo mezinárodní renomé Indonésie. Vyhánělo to turisty z Bali a odjinud. A to si Indonésie nemohla dovolit, protože turismus na Bali přináší obrovské miliardy dolarů každoročně. Takže vlastně tady skutečně došlo k této nekompromisní kampani, ale oni mají to přesvědčení, nebo minulá vláda měla to přesvědčení, že tu radikalizaci není možné úplně vyřešit, a je nutné jí nějakým způsobem jakoby převést někam tu energii toho vzteku, a vlastně ona je jakoby převedena na takzvané postradatelné cíle. A těmi postradatelnými cíly jsou některé náboženské menšiny, jako například šíité, jako sekta Ahmadiyah, jako křesťané. Když to řeknu velice ošklivě, velice lidově, co je komu do nějakých několika stovek Ahmadiů, které radikálové vyženou, že jo? Hlavně když se vyvstékají, oni se přesídlí někam jinam, a nebo přestoupí na ten sunnický islám a bude klid.
Jo, a tímhle směrem to vlastně v Indonésii jde posledních 16 let. Takže vlastně tím, že ta policie nezakročí vůči ním, nebo další ty bezpečnostní složky, nebo když jsou souzeni, tak dostanou velmi směšné tresty, třeba 4 měsíce za útok a na ahmadijskou mešitu a za několik zraněných a vlastně i 3 mrtvé. Takže k takovým situacím došlo a ono to vlastně dodává pak těm dalším hardliners, těm dalším fundamentalistům odvahu provádět další a další podobné útoky a kampaně. A vlastně, když už si odbudou jedno, tak přichází dále a vlastně ospravedlňují tu svoji existenci například tím, že dneska útočí na komunitu LGBT, na vlastně, řekněme, ty 4% a podobně, když to řeknu opět lidově, nebo útočí na oběti toho roku 65, když vlastně má dojít k nějaké si rehabilitaci obětí masakrů antikomunistických čistek z roku 65, tak tam vpadnou takzvaní obránci islámu, FPI, Front Pembela Islam, a vlastně tu akci naruší. Takže vlastně žádná rehabilitace, žádná třeba omluva vůči těmto obětem nebo jejich pozůstalým vlastně nenastane. Takže navzdory těm zmíněným slovům ohledně fungující demokracie a svobody slova, ne všichni tady mají svobodu a vlastně bezpečnost úplně zaručenou. Takže tady je to země obrovských kontrastů, jak vidíme i třeba z tohoto obrázku. Tady vidíme vlastně indonéskou centrální banku, ale pod tím drobné domečky. Já jsem zmínil ty stinné stránky vývoje poslední dekády a budu v nich pokračovat. Jednou z těch vlastně slabých stránek byla slabá vláda nebo slabé vlády, v tom smyslu, že prezidentova strana, protože prezident je současně předsedou vlády, nemá většinu, tak vytváří koalice. A ta koalice se tady v případě Susila Bambanga Yudhoyena skládala ze 7 stran, téměř 6 stran, a z toho byly 3 nebo 4 islámské či islamistické. Čili on logicky musí těm islamistům ustupovat, nebo musel tedy během té předchozí vlády. Takže i z toho důvodu patrně ta policie nezasahovala proti radikálům. I současná koalice má problémy, protože ona sice má, ovládá vládu, ale neovládá parlament. Takže vlastně pokud její rozhodnutí musí parlament ratifikovat, je to poměrně obtížné. Už jsem tady zmiňoval nízkou ochranu menšin a vymahatelnost práva. Co je taky problém? 40 milionů stále žije na hranici nebo pod hranicí chudoby. Roste tady střední třída, 70 milionů lidí jezdí v pěkných autech, všichni mají nejmodernější mobily, většinou aspoň tak 3. Jeden BlackBerry a jeden na něco jiného, třetí, aby se s ním mohli poškrábat na zádech. To je takový malajský vtip, ale ono to tady funguje. Co se nezměnilo, byť například i současná vláda prezidenta Jokoviho na tom pracuje, je, že korupce je pořád hluboce zakořeněná. Za předchozího režimu generála Suharta to bylo úplně endemické. Vlastně všichni státní úředníci byli prostě zkorumpovaní. Každý jeden. A od té doby vlastně se tady udržuje taková tradice, že i poslanci mají pořád své biznesy. Tady třeba jsou indonéské delegace, rozdají vizitky a pak mi dají i nějakou obchodní. U nás to je asi také, ale aspoň na oko to tak není, že ano. Takže proto je Indonésie pořád ještě na 111. místě, co se týče transparentnosti, respektive korupce. O tom to už jsem prakticky mluvil, takže to už nebudu opakovat. Jenom tady zmíním ten prostřední bod, že fatvy, neboli výnosy, náboženské výnosy nejvyšší rady indonéských ulamů, náboženských učenců, které třeba nejsou sice úplně závazné, ale protože je to celostátní instituce, tak místní komunita, obrovská muslimská komunita na ně slyší, nebo je i bere jako závazné, tak vlastně dávají těm radikálům někdy vlastně jakoby i legální nebo právní ospravedlněnost vlastně pro jejich činy. Tak, abychom se dostali ještě k nějaké diskusi případně, pojďme dále. Proč vlastně třeba Indonésie není tak slavná, řekněme, civilizace jako Čína, Korea nebo Thajsko? Tak je to proto, že nikdy nevytvořili, kromě Mahdžapahitu ve 14. století, silný stát.
A i ten silný stát měl vlastně spíše jedno také ústředí a ostatní byly vazalové. A pak byl vlastně mnoho let pod koloniálním útlakem, takže vlastně se nemohl vyvíjet tím směrem, který by třeba chtěl. Bylo to taky i tím neštěstím, že je neovládali Francouzi nebo Angličané, ale Nizozemci, kteří mluví takovým jako divným západoevropským germánským jazykem, který se nikde jinde moc nešikne. Takže dneska prostě Indonézané nemluví dobře anglicky, na rozdíl od Filipínců, Malajzíců nebo Singapuřanů nebo Indů nebo Srí Lančanů. Ti všichni mluví prostě sice svoji indickou, ale jinak velmi dobrou angličtinou. Indonézané, včetně akademiků, včetně některých třeba politiků, prostě nemluví dobře a tudíž ten impact, který mohou učinit na mezinárodní scéně, je vlastně nízký. Já už jsem tady zmínil, že ty autoritářské režimy umlčely intelektuální elity, že byla zmíněna korupce nepatrně, sice tady je nová vlastně komise KPK, která dopadla spoustu vysoce postavených politiků. U nás jdeme spíše po malých rybách, jsem si všiml, a ty velké vlastně většinou uplavaly. Tady naopak jdou po těch velkých rybách, po guvernérech, náměstcích ministrů, ti sedí, ano, možná 300 z nich, ale dalších spousty vlastně jsou pořád volní a je tady jakýsi dvojí metr. Když třeba Tchán, syna indonéského bývalého prezidenta, byl zapleten do nějakého případu, tak to bylo pěkně nějak umeteno. Takže ten dvojí metr, dvojí standard tady je. Klientelismus a nepotismus brzdí konkurenceschopnost. Problém, který vlastně je trošku v kontrastu s tím růstem, je slabá infrastruktura. Ty silnice prostě nepojmou ty nové auťáky té rostoucí střední třídy. Víš ten obrázek na začátku. Železnice nedokážou odbavit ty desítky milionů lidí, kteří každý ramadán potřebují někam dojet domů. Že jo? To je jako v Číně na nový rok. Prostě najednou 150 milionů lidí jede do svých rodných vesnic. Jakarta se vylidní, takže si můžete třeba projet na skateboardu po místní radiále, ale jindy samozřejmě ne. Bez legrace, co je velký problém Indonésie, nízká úroveň vzdělání. Proto vlastně pak i nízká konkurenceschopnost, nízká úroveň technologických inovací. Tady jsem získal od jednoho australského hosta zajímavou tabulku. Tady vlastně je ukázka výstupů akademických, indonéských a dalších vlastně asijských, co se týče publikací o jejich vlastní zemi. Takže Indonésie na tom jednoznačně nejhůře. Tady vlastně máme tlustou čarou dole intenzitu výzkumu v asijských zemích na milion lidí v přepočtu. Takže bohužel nejlépe na tom sousední Singapur, ale nejhůře Indonésie. Pojďme ale pomalinku ke konci. Co vlastně může tu Indonésii postavit na nohy? To ten dlouhodobý hospodářský růst. Je to výborná demografická struktura. Indonésie má malou mladou populaci, která se chce vzdělávat a vlastně má minimum závislých osob, málo vlastně těch dependantů na těch produktivních. Když to srovnáme, 46 závislých osob na 100 pracujících v Indonésii, ale 68 ve stárnoucím Japonsku. Ženy jsou tady velmi důležité a velmi aktivně přispívají do ekonomického procesu, jsou vzdělané, jsou sebevědomé, jsou emancipované, takže vlastně tady přispívají k tomu rozvoji společnosti. Indonéská ekonomika je málo zadlužená díky opatrnému ekonomickému managementu. Má i nízkou inflaci. Zmiňoval jsem ten současný růst založený domácí spotřebě. A teď už tedy, ještě máme trošku času, bych chtěl říct to nejpodstatnější, že se vlastně v Indonésii trošku, bych to řekl, že tady svítá, nebo je tady naděje začátku nové éry se zvolením nového indonéského prezidenta Joko Widoda, je sečte jako J, a je to jeden z mála Indonézanů, který se dostal na titulní stranu časopisu Time, když se tam nedostal žádný Čech, kromě toho Vojina Denemarka, že jo, z roku 38. Ale žádný český nebo československý politik. A on byl zvolen v červenci 2014, v říjnu téhož roku byl uveden do funkce, čili je ve funkci 2 roky. A to je velmi zajímavá postava, protože je to vlastně člověk, který se vypracoval z nuly. Je to malý obchodník s nábytkem, studoval nábytkářskou nebo lesnickou školu s bakalářským titulem. A on vlastně uspěl jako regionální politik. 7 let byl
v čele středně velkého města Solo na střední Jávě, které prostě dal do latěk, které vyčistil, které vlastně zbavil vlastně pouličního zločinu, ty pouliční trhovce sjednotil do nějakých kultivovaných tržišť a podobně, a přitáhl turisty, oživil vlastně mezinárodní spojení se Singapurem a podobně. A díky tomu všemu se stal pak guvernérem Jakarty. A tady sice pořád to není národní politika, ale je to hlavní město s 12 miliony, kam přijíždí další miliony za prací. A zase za 2 roky toho stihl neskutečně mnoho. Vlastně dodal indonéským dětem vlastně kartu Pintar, což znamená, že mohou zdarma chodit do školy a mají nárok na pomůcky, kartu Sehat, což je vlastně zajištění přístupu k základní zdravotní péči, která v této de facto bývalé rozvojové zemi prostě není automatická. Tady není ta záchranná záchytná síť. A on vlastně ještě zajímavý pro mě osobně ze 2 důvodů. Jednak z toho důvodu, že není sektářský. I když je muslim, tak spolupracuje s nemuslimy. V Soulu jeho místo starostou byl katolík, v Jakartě to byl, a teď se držte, Číňan, který je navíc křesťan, takže příslušník dvojí menšiny, to je naprosto unikátní. A když vlastně byl Jokowi zvolen prezidentem, tak tento křesťan a ještě ten Číňan byl najednou vlastně automaticky guvernérem. A v předchozím městě vlastně ten katolík se stal starostou, že jo? Takže to je samozřejmě trnem v oku těm radikálům, ale pro Jokowiho to vůbec není problém, protože on přichází s vizí práce, práce, práce. Ono to zní trošku leninovsky, že jo? Učit se, učit se, učit se, kerdža, kerdža, kerdža. Ale to je jeho vize. On skutečně pracuje a vlastně chce i vytvořit z Indonésie novou námořní osu Asie a Pacifiku. A to je vlastně jeho vize mezinárodní politiky a tím se dostávám ke konci. Indonésie byla vždycky vlastně námořně a vlastně ostrovní zemí silně orientovanou na moře. Byla vždy námořní mocností. A on vlastně na Jokowi navazuje na tyto staré říše Sriwijaya a Majapahit, které ovšem ale zapadly. A vlastně, co je předmětem té nové vize? Jednak je to tedy velmi praktická ochrana teritoriálních vod, kdy Indonésii opravdu velice vadí, když v jejich vodách operují vietnamští, thajští a já nevím, jací rybáři, a oni na to šli teďkon velmi radikálně. Takže ty lodě prostě potopí, samozřejmě ty posádky stáhnou, že jo, pošlou je domů, štandoped, ale minulý rok na státní svátek jich potopili ve velkém stylu 1,70. Byl ohňostroj. Ono to pak vytvoří korály, že jo, pro ty ryby, takže je to super. Takže dneska už tam tolik těch zahraničních nelegálních rybářů neoperuje. Co je ale ještě více kontroverzní a co trošku zavání takovým jako nacionalistickým šovinismem, je ochrana indonéských zájmů ve smyslu ochrana indonéské mládeže, například ochrana před drogami. Takže vlastně drug pushers, prostě drogoví díleři, z Austrálie, z Nigerie a tak, často končí před popravčí četou a loni to bylo 8 z nich na jaře. Takže to vyvolává velké kontroverze a vlastně ten současný prezident nemůže mnoho dělat, respektive on vlastně nad tím přivírá oči, protože nechce vypadat jako slabý lídr. Pak úplně poslední věc, kterou bych asi zmínil, je vlastně v rámci této vize té námořní osy Pacifiku a Indonésie jakožto námořní mocnosti je vlastně zvýšení její konektivity, její propojenosti dopravní, protože to je vlastně to, co brzdí její růst. Ten potenciál je tady obrovský, tady je co vyrábět. Lidé vlastně chtějí nově obchodovat, chtějí nakupovat, chtějí to zboží, chtějí stavět, chtějí investovat, ale vlastně dovést něco na Papu je nesmírně nákladné. Je to dražší, než to dovést třeba do Číny nebo Indie. To zboží pak má několikanásobnou cenu. Takže vlastně zvýšit infrastrukturu, zlepšit infrastrukturu železniční, tady vlastně něco málo železnic po Holanďanech a Indonézané sami od roku 49 přistavěli málo, takže tady jsou velmi ambiciozní plány Trans-Sumatra, Trans-Kalimantan. Chtějí vystavit 24 nových námořních přístavů plus modernizovat stávající, postavit 15 nových letišť, protože vlastně v době low costů dneska už většina Indonézanů také cestuje právě Air Asia a Sriwijaya Air a tak dále. Ale není to samospásné, takže také jsou potřeba dálnice a změněné železnice a především vlastně městská hromadná doprava MRT. Jo, něco jako lehké metro, které už se staví v Jakartě, loni jsem to viděl, vypadá to impozantně. Věřím, že to ulehčí těm
těm zácpám. Tak to pak má vypadat rozvojový plán sítě námořních silnic. Ostatně ono to kopíruje ty staré středověké a starověké námořní trasy, kdy vlastně se plulo z východu, pardon, ze západu od Malaky přes Jávu až na ostrovy koření právě pro hřebíček a muškát a další cená koření. No a poslední věc, kterou zmíním, je vlastně v souladu s tou novou vizí, jsou obrovské investice, když ne do pozemního vojska, to není tolik zapotřebí v této archipelagické zemi, ale do námořnictva, které právě ochrání ty teritoriální vody a díky kterému i Indonésie bude moct vlastně svým způsobem vyvažovat tu nastupující přehnanou asertivitu Číny, například v Jihočínském moři. Takže Indonésie nakupuje, ale nenakupuje jenom na západě, protože vlastně se poučila, když dostane pak americké embargo zbrojní, že což 15 let trápilo indonéské generály, takže nakupují od Korejců, od Číňanů a například tady ty vrtulníky Suchoj od Ruska. Takže shrnuto, existují tady důvody k mírnému optimismu, hlavně v té ekonomické oblasti. Na čem Indonésie musí zapracovat je vzdělání, korupce a také vlastně ochrana menšin a vymáhatelnost práva, aby se nepropadla opravdu do nějaké hluboké náboženské intolerance nebo obecně kulturní intolerance. Čili pokud splní ty základní předpoklady v oblasti vzdělávání a později tedy konkurenceschopnosti a konektivity, může se stát i velmocí. Taková poslední anekdota. It's a disappointing country. Je to země, která lidi vždycky zklame. Ona zklame optimisty, protože vlastně nikdy nedosáhne jakoby na ten nejvyšší bod toho svého potenciálu. Ale zklame i ty pesimisty, protože se nikdy nerozpadne, vždycky to nějak zvládne. Na každý pád je to země, kterou je třeba sledovat a vy děláte dobře, že ji sledujete a děkuji moc, že jste přišli. Hezký večer. Tak já také děkuji za velmi pěknou přednášku a teď si můžete hlásit o dotazy, pokud nějaké máte. No, vy jste zmiňoval tu náboženskou intoleranci a my všichni víme, že v Indonésii je obrovská skupina, možná desítky procent ateistů, kteří musí předstírat, že jsou nábožensky založení. Kdy bude Indonésie teda sekulární země, nebo až potom propuknou ty opravdové nepokoje, tak si ateisti konečně vydobivou, aby mohli mít sekulární zemi a pak teprve, nebo k tomu dojde mírovou cestou, jsou to samozřejmě jenom názory, ale jaký je váš? Děkuji za velmi zajímavý názor. Já nevím, jestli jsou v Indonésii desítky milionů ateistů, ale není jich málo, nebo jsou to, řekněme, lidé, kteří spíše náboženství mnoho nedají. Já bych slovo ateismus tady úplně nepoužil, byť někteří lidé jsou na to hrdí v té Indonésii a někdo kvůli tomu šel taky do vězení. Ale nebylo to kvůli tomu, že řekl, že ateista, ale že řekl, že náboženství je jed. A za to šel vlastně za defamaci, za hanobení náboženství můžete jít do vězení. Nebudete předsoud minimálně a tak dále. To je velmi složitá otázka a já myslím, že tady jsou právě dva protichůdné trendy a jeden je ten, který vy jste zmínil, že vlastně spousta málo ortodoxních nebo málo fundamentalistických lidí si toto uvědomuje a nelíbí se jim ta situace. A na straně druhé je taková moderní střední třída, kde i patří k bontonu náboženská zbožnost. Hač, jo. Pojď do Meky, chodit prostě v těch busana muslim. Jo? To jsou celý obchody. Existují časopisy módní, které se jmenují Hijabela. Jo, jako Jogo byla Hijabela. Jo? To prostě, tam jsou ty krásné indonéské ženy, prostě zmalované a úplně jako dokonalé. Že? V těch. To jsou růžové, žluté a tak dále. Všechny možné doplňky. Já to trošku se snažím odlehčit, ale ta situace v tomto ohledu, někdy je to jakoby, se tomu říká, myslím, neofundamentalismus, což vlastně znamená, že ti lidé vlastně dodržují jenom ty externí atributy toho náboženství, aniž by tomu příliš rozuměli. Ale tím to nějak neulehčují těm, kteří jsou třeba málo zbožní nebo třeba přímo ateisti. Nebo třeba prostě zastánci liberálního islámu. Tady je třeba skupina liberálních muslimů a ti jsou hanobeni neustále, protože liberalismus, to není něco jako u nás vnímáno spíše pozitivně, ale to je úplně to něco nejhoršího. Ateista je možná lepší být než
liberální muslim. Muslim, který toleruje křesťany, který to bere jen tak jako zlehka. To je špatný, to už radši jako konvertujte, jako z hlediska toho ortodoxního muslima. A myslím si, že jsou i různé oblasti, které se třeba islamizují, jako třeba jižní Sulawesi nebo západní Jáva, kde vlastně je i to prostředí intolerantní, ale třeba jeden můj kolega se teď vrátil ze Sumatry a ten byl toho názoru, že tento neofundamentalismus tady není tak silný a je to asi ta situace, která spíš jakoby odpovídá tomu, co zmiňujete vy. Já si myslím ale, že Indonésie určitě nesměřuje k sekulární podobě, protože ten tlak na to být muslimem a dobrým muslimem je tady příliš velký, ten společenský tlak. Já jsem slyšel i takový příběh, jakože oni, když se mají ráno modlit, tak nejen, že se tiše pomodlí při svíčce, ale že rozsvítí, aby všichni viděli, že oni vstali na tu modlitbu v 4:30 ráno. Já nevím, jestli je to pravda, tohle jsem teda nezažil, ale zažil jsem spoustu jiných věcí, kdy je Ramadán, a je tam třeba náboženská policie v Ačiho, puasa, jo, my se postíme, ale přitom vidíte, že mají ještě masnou pusu, jak někde za plentou si něco dopřáli. Čili tady je spousta protichůdných trendů, jsou tady skutečně jakoby zbožní a přátelští muslimové, pak jsou tady zbožní, ale fundamentalističtí, kteří nejsou přátelští těm ostatním, pak jsou tady ateisti a jako něco se tu děje, něco tady kvasí a já přesně nevím co a já to sleduju už několik let a někdy jsem optimista a pak další měsíc jsem docela pesimistický. A hodně to záleží na tom, kdo kde vládne. Jo, je to vlastně od těch regionálních vládců, takže pokud třeba v západní Jávě vládne velmi netolerantní, takový jako ortodoxně sunnický guvernér, tak tady třeba ti šíjiti a ahmadiyah nemají na růžích ustláno, někteří museli konvertovat oficiálně veřejně k tomu sunnickému islámu a vzdát se vlastně své původní víry a jiní se odstěhovali do tolerantnějšího prostředí na střední Jávě. Takže to je asi tak. Další dotaz. Já myslím, že není třeba. Slyšíte mě? Já. Takhle totiž. Tam říkal o tom, že v Indonésii 90% jako muslimů, nebo dokonce víc, to z toho důvodu. Oni, KTP, to znamená vlastně občanský průkaz, tam musí napsat náboženství. To je nutné napsat náboženství. A proto se tam vládne takzvaně jako muslimů hodně. Ty lidi, i když není muslim, bohužel tam napísali muslim, jako náboženství. A z toho oni počítají, z toho je vidět, ne? Normálně, jo? Od občanství, že tam je ty lidi kolik a kolik muslimů. Ale jinak, oni budou mít program, že v občanství nebude napsáno jako náboženství. A nyní kolik bude muslimů. To není jen tak opravdu, že 90%. To je kvůli tomu, že občanství někdo musí napsat náboženství. A jak říkal tady pan Petru, nikdo nesmí nemít psát jako náboženství. Musí. Dokonce tam jenom pět náboženství, které uznávání. Buddhismus, hinduismus, islám, katolik a ještě konfuista. A potom existuje další takzvané jako víra, jo, nechá jako víru, jako tak. Ale k tomu ještě problém, ty, které má víru, jako na západní Javě, u toho Brtaví, oni dokonce má problém, protože není napsáno jako na bocenství. Oni věří, jo, jako, řekněme, jako animismus, jako Dajakové, nebo Tilety, nebo tam, jako Ktaví, oni taky věří v něčem, ale není napsáno. Taky mám problém. Slyšel jsem, nemohl volit a něco za to. Děkuji. Další dotaz. Dobrý den, děkuju. Já se chci zeptat na tu svobodu slova. Jak jste říkal, že je omezená, tak můžete to nějak specifikovat, co můžu, co nemůžu? Můžu kritizovat prezidenta veřejně, nebo
Jak to mají třeba média? Děkuju. Veřejně můžete kritizovat prezidenta, spousta lidí ho kritizuje, jsou samozřejmě různé demonstrace, kdy i třeba vlastně přívrženci toho poraženého kandidáta nebo zmínění radikálové, těm velmi leží v žaludku, anebo jim leží v žaludku vlastně současný guvernér Jakarty. Co se týče těch médií, tak tady určitě funguje značná svoboda a není tady taková cenzura jako třeba v sousední Malajzii, kde opravdu mají velmi přísné cenzurní zákony. Tady fungují, myslím, v Malajzii fungují třeba i kulturně cenzurní zákony, že je seznam zakázaných skupin a tak dále. V tohle si myslím, že je v Indonésii mnohem volnější, ale ten novinář má nějakého policajta v hlavě. Jo. Prostě, co se týče třeba velmi kontroverzních věcí, jako je právě rok 1965, jako je třeba liberální islám, jako je problematika LGBT, tak tady si myslím, že skutečně ne každý novinář napíše to, co cítí. A také pak samozřejmě záleží na těch vlastnících, na těch vested interests, jo, což neumím teda přeložit, ale na těch prostě zájmech jakoby soukromých. Že? Čili každé to médium, stejně jako kdekoliv jinde na světě, má nějakou orientaci, takže třeba může redaktor něco napsat a ne všichni editoři to pustí. Myslím si, že ten jakoby, jak bych to řekl, ten internetový prostor nebo ten weblogging je tady poměrně odvážnější. A na rozdíl od Singapuru nechodí nutně sedět. Ale nesmíte napsat nic proti náboženství. Například. Tak poslední dotaz. Tak poslední neprobádané oblasti budou na západní Papui, ale stále se zmenšují opravdu. Vím, že v roce 2008 byla objevena oblast, nějaké údolí na severu západní Papui v oblasti Mamberamo, v těch nížinných močálech, malarických oblastech. A projevilo se to tím, že, nebo ukázalo se to tím, že vlastně ty živočišné druhy nebyly absolutně plaché. Že se člověka vůbec nebáli, protože ho jednoduše nikdy neviděli, dokonce ani toho Papuánce. Ale takové místo možná už tam není, takže možná, že je to už trošku nadsazené. Ale domnívám se, že přeci jenom jsou tam oblasti jako na Sumatře, stále ještě v takových kapsách Kalimantanu a té Papuji, kde jsou drobná místa, kam ještě možná noha člověka nevstoupila. Aspoň ne noha moderního člověka. Očkování. Tak tohle není úplně cestovatelská. Ne. Já jsem si před mnoho lety dával žloutenku AB, takzvaný Twinrix, který je na 10 let. A žloutenka AB. Břišní tyfus a japonskou encefalitidu. A víc už bych nedával. Jako já už to neobnovuju, takže já už tohle jako neřeším moc. Ale... A to, co je spíše problematické, je třeba dengue. A proti tomu očkování není. Už je, no, ale asi není ještě masově rozšířené. Také jsem zaznamenal. Roční období asi je lepší, pokud pojedete na Jávu Bali, období od dubna do října, kdy neprší, ale pak tam může být zase jako možná až prašno ke konci toho období sucha, což se mi stalo loni, kdy bylo nejdelší období sucha v indonéských dějinách, právě proto vlastně také nic neuhasilo ty požáry. Bylo tam velice vlastně kouřmo, prašno, bylo to jiné, než jak znám Indonésii. Ta situace se mění. Někdy prostě jsou oblasti Sumatry a Kalimantanu, kde prší pořád. Jo. V Malajzii taky prší skoro pořád a není tam vyhraněné období sucha. Ale třeba na Jávě mě překvapilo, že tam skutečně mnoho týdnů neprší a je tam i docela chladno v uvozovkách. Třeba jenom 31 stupňů ve stínu oproti 35, který jsou někdy jindy. Takže my už asi musíme končit, že jo. Tak já si můžu úplně poslední poznámku, kdybyste si chtěli přečíst něco k té mezinárodní politice o Indonésii a postavení, tak ne, že bych měl svoji knihu, to nemám, ale je tady kolektivní monografie editorů Linda Picknerová, David Schantz, Nové mocnosti globálního jihu, Čína, Indie, Brazílie, Jihoafrická republika a Indonésie v mezinárodním systému, od nakladatelství Dokořán, vypadá to takto, a já tam mám kapitolku právě věnovanou Indonésii a jejímu vývoji na té mezinárodní scéně.
Tak ještě moc děkuji za pozvání. Já vám děkuji za přednášku a vám děkuji za vaše dotazy. Hezký večer.